Pane Sadílku, začnu prosím u vás. Vy jste byl dlouholetým přítelem famozních herců Libuše Šafránkové, Josefa Abraháma. My obdivovatelé mluvíme o tom, že odešel geniální herec, ale z vaší osobní zkušenosti, jaký odešel člověk? Tak přiznám se, že jsem o něco víc znal Libušku než Josefa, ale jak jste říkal, tak to byla taková neoddělitelná dvojka, že často trávili čas spolu a vlastně i to poslední, ty poslední roky od té doby, co jsem se s nima sešel jako farář na Spořilově, kde oba dva bydleli, tak jsem je potkával v kostele nebo při různých příležitostech rodinných, křtů vnoučat, nebo pak i ty poslední vlastně ten rok a půl na návštěvách doma i u rodiny vlastně Josefa syna s ženou a s dětma, takže tak asi ten možná ten poslední rok a půl byl takový nejintenzivnější. A můžu říct, že tak co se týče povahy, tak mi asi taky Josef byl sympatický tím, že byl takový polointrovert, poloextrovert a že mi to možná připomínalo i povahu mýho táty nebo mojí a že měl takový specifický smysl pro humor a takový lišácký oči a zvlášť i takový možná ty takový duchovní setkání s ním, to jedno před tím rokem a půl, tak to mi zůstane asi tak nejvíc v srdci. Vy jste mluvil o tom, že ta dvojice vlastně byla jako jeden celek, prakticky neoddělitelná. Berete to tak, že ten celek je teďka zase pospolu, že to je vlastně s trochou nadsázky i dobrá zpráva, že tihle dva se spolu opět sešli? Jo, myslím, že určitě v to věřím a i za to se modlíme. I dnes jsem vlastně i mluvil s Josefem, synem, a tak jsme se i za to modlili i včera, i dneska, aby to tak bylo. A co mi připadne moc hezký, vlastně, když mě Libuška volala vlastně ten den před svým odchodem, tak Josefa předtím napadlo syna dovést tátu ještě za mámou do jejich bytu na Spořilově a spolu tam byli vlastně dva dny a nějak se mohli spolu rozloučit, spolu být ty poslední dny ještě jejího života. A vím, že když mi o tom pak povídala, že to říkala, že to pro ní bylo moc důležitý, když pro ní už v té nemoci bylo těžký Josefa nějak fyzicky zvládnout, že už taky nemohl se dobře pohybovat. Ale bylo to pro ně důležitý okamžik a věřím, že jsou teďka spolu zase. Po smrti Libuše Šafránkové jste říkal, že vám navždy zůstane v paměti její úsměv. Co to bude v případě pana Abraháma? Tak myslím, že to samý. Vzpomínám si právě na jedno takové jako moc hezké setkání, které jsme měli. Pro mě takový zvláštní, můžu říct, že jsem mě zavolal právě před rokem a půl Josef, syn, že bych chtěl, že táta možná odchází a že jestli bych tam mohl přijet nějak mu pomoct s tím smířením vlastně na konci života a tak jsem tam, tak jsem doběh k autu. Zjistil jsem, že mám píchlou pneumatiku, tak jsem ještě vyměnil pneumatiku, ale dorazil jsem k ním a táta už se nemohl hejbat, nemohl mluvit, vlastně byl na posteli, už opravdu to vypadalo, že je to takový terminální stav, že odchází. Ale vlastně i Libuška, i Josef, i syn, že říkali, že si přál, aby takhle mohl se ještě smířit a že i když vlastně byl z evangelické církve, takže s Libuškou chodil do katolického kostela, že by si to tak přál, tak jsem vlastně s ním udělal takový duchovní obřad, že jsme poprosili za odpuštění vlastně toho, co v životě bylo špatně. A
nějak dal jsem mu hosty a potom si vzpomínám, a připadl mi hodně takový jako apatický v tu chvíli, ale najednou se pak na mě otočil a takový vykouzl takový krásný úsměv přítomnej, že mě to úplně tak jako dojalo, zaujalo a pak se stalo, jsme si říkali s Josefem synem něco takového neuvěřitelného, že najednou se mu tak zlepšilo zdraví, že začal chodit po těch měsících, co ležel, začal chodit, začal mluvit, i když občas měl jako slabší chvíle vědomí a občas horší, ale vlastně se mu radikálně zlepšil ten stav a ještě roka půl nějak byl s rodinou, která se o něj úplně neuvěřitelně hezky starala a za to jim patří fakt velký dík, teda synovi a Lidušce. Děkuji za tuhle osobní vzpomínku.